Čau, Honza Peršík a tohle je první workout na Pružil Fitness. Osa, 20 kotouček, 20 z každé strany. Myslím, že super, ne? Tak asi trošku tady toto, protože ať jde vidět ta. Jo, dobré. Ale teď to trošku vytočí. Jo, to je. Bude to vidět? Jo, tam jsou repy jenom, že vlastně dole. Mhm. No, tak si myslím, že ideální. Ale pozor, ještě to musí vidět dobře tady. Tak. Jak by se připravit? Jo. Pasy nebereš? Tak připrav se, zapínám odpočet, jo? 3 vteřiny. 3, 2, 1, pojď. Pojď. Pojď a teďka 15. Pojď. Pojď. Super. Pojď. Vytřepej ruce. Tak a pojď. 9. Pojď. Pojď. Tak. 45 a máš 2,11. Super. Pojď. Pojď. Nezdržuj se tam zbytečně, pojď. Super jedeš. Dýchej. A pojď. Zkus 9, pojď. Pojď. Pojď ještě jeden.
Super. 54. Super jedeš, Honzik. Pojď, pojď. Tak, vytřepej a pojď. Chytej a pojď, pojď. 3:40. Pojď. Dělej, pojď. Pojď, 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 pojď. Pomáhaj si těma nohama víc, pojď. Jo, pojď, pojď, pojď. Pojď, odpočívat budeš potom, Honzik. Pojď, vytřepej ruce, pojď. Dobré. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pojď a zaber, pojď, to je ono. Pojď, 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 pojď. Pojď. Pojď, ještě jeden aspoň. Pojď, máš 5:20, máš úplně super čas, Honzi. Pojď, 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 zaber. Pojď. máš? 74. Pojď, Honzík, máš 5,43. Pojď. Odpočívat budeš potom. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a pojď, pojď. 75, 76, 77, 78, 79. Pojď, pojď, pojď. 80, 81. Pojď, aspoň ještě 3. 82. 2. 83. Ještě jeden, pojď. 84. Super, pojď, Honzik, pojď, zaber. Máš super čas, 6,5 minuty. Máš 84. Jo. Pojď. Osmdesát 90, 7,15, pojď, Honzik. Posledních 10. 1, 2, pojď, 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 pojď. Ještě 8. Pojď, Honzik, jsem 46, pojď, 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 pojď. Pojď a pojď, dělej, pojď, zaber. Pojď a hned ber tu činku, pojď, hned ji ber. Pojď, Honzik, potom se napiješ, máš posledních
8 máš posledních, pojď. Zeber to a pojď. Vytřepej ruce, pojď. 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 Tak. Super. Pojď, pojď. Naser se na to, pojď. Ještě 5, 4, 3, pojď, pojď, pojď. 2, pojď, pojď. 1, pojď. Pojď, pojď, ten poslední dáš, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tak, super.